koncertu, na tradičním koncertu tady v tom krásném prostředí kostela svatého Michala. Dovolte mi, abych tady přivítal tradiční a svinkový orchestr pod vedením pana kapelníka Zdeňka Bukovce z Příbora. A naše dva skvělé zpěváky Lenku Krokolcovou a Martina Frentu. Ještě než začneme, tak mi dovolte, abych vám do nového roku popřál hodně zdraví, pevné zdraví, hodně štěstí, lásky, protože bez lásky život nemá smysl a taky možná ještě jednu důležitou věc o těch tragických událostech, které se staly v Praze, tak abyste se nikdy neocitli v nesprávnou dobu na nesprávném místě. A vy už se můžete těšit na krásné skladby, které jsme dneska pro vás všichni skladby. Ta první skladba bude tedy orchestrální skladba. A napsali roku 1977 vynikající německý kapelník, který měl svůj orchestr už od 60. let a jmenoval se Jan Blas. A tato skladba se jmenuje Píseň osamělého pastevce a proslavili taky mimo jiné tuhle píseň hráč na Pavlu Flétnu z Rolonska, Georgie Zamfir. A vy mi uslyšíte tuhle skladbu v orchestrální podobě samozřejmě a místo Pavlu Flétny bude náš vynikající muzikant Pavel Trnčanek, solo a soprán saxofon. Krásný úspěch.
Stanínkem se potulovala ulicí Paříže a zpívala pouliční písničky a že roku 1935 majitel nočního paru nočního podniku v Paříži Glory Merle si všiml zaměstnání v noční paru a udělal s ním profesionální zpěvačku. Od roku 1935-1936 se datuje její profesionální dráha, její stěžení stavbou byla sklepa z roku 1945 Lávka a Ros, kterou pro ně napsal Ludovic Kuprielli a potom ušel jeden hit za druhým. To byl to on, ten majitel nočního podniku, který tu malou ženu, která měřila pouhých 142 cm, nazval Darčákem. Možná, že už řada z vás zkuší, že mluvím o slavné šansonierce Edith Piaf. Píseň, kterou nyní už slyšíte, pochází z roku 1959 a napsal ji pro ní staratel, kterého původně zpočátku odmítala, a později to byl dvorní staratel Charles Mimon. Píseň se jmenuje Originále Jeune Réveillé, nebo ničeho nelituji. Krásný poslech.
dalších dvou písních zazpomínáme na americkou jazzovou legendu s typickým chraplavým hlasem černošského původu, vynikajícím od trompetistu, určitě už řada z vás tuší, že budu mluvit o Louis Armstrongovi. Písničku, kterou nyní uslyšíte, tak je z roku 1968. Napsali mu ji na autoři George David Weiss a Bob Hill. A je zajímavé, že v Spojených státech tahle písnička zapadla, ale ve Velké Británii se držela několik týdnů na prvním místě britské singlové parády, dokonce porazila i tak populární skupinu Beatles. Píseň se jmenuje World a Wonderful World. Krásný poslech. Thank you.
Julie Armstronga, kdo ještě uvedl, že Roma Fon opravdu šlel na ten saxofon krásně na ten solo. Julie Armstronga, ještě zůstaneme u jedné z partii, která byla původně nahrána v roku 1940 a o 9 let později naspívala i samotný Louis Armstrong. V originále se jmenuje Blueberry Hill a možná, že z vás si někteří vzpomenou, že vznikla i česká verze s názvem Růžový pahorek, kterou naspívají takřka souběžně další svých zpěváci Jan Chladil a Rudolf Cortés v 50. letech. Ale vy uslyšíte samozřejmě ten originál a ještě jedna vzpomínka na Louis Armstronga. Yeah.
tak se nám stal vlastně Otec.
který měl premiéru v Londýně roku 1981. Většina písní z tohoto muzikálu byla inspirována básněmi anglického básníka Thomase Bayona. Až na jednu písničku, která se jmenovala Neboli nebola ústřední melodii tohoto muzikálu, a kterou se taky nechala inspirovat zpěvačka Barbara Streisandová, která tuto píseň ve své verzi uvedla na svém CDčku nebo tehdy dlouhou hranicí desce, která se jmenovala stejně jako ta Neboli Neboli. Vynění tuto písničku z muzikálu Kec uslyšíte v orchestrální verzi. Tahle ta píseň se jmenuje Kankel von Love.
napsaný při autoři, mluvčí kreator Hugo Berti a George David Weiss, ale je zajímavé, že nepoužili originální hudební motiv, ale starou francouzskou písničku z roku 1784, která se jmenovala Plaisir d'amour a kterou složil Jean-Paul Martin, francouzský staratel. Takže krásná, pomalá palata od Elvise Presleyho je nyní přichystána pro vás. Představte si, že náš skvělý zpěvák je například Frank Sinatra.
7. března roku 1948, takže
takřka 14 dní po vítězném únoru divadlem ABC, tehdejším divadlem Voskovce a Verika, měl premiéru muzikál, který se v české verzi jmenoval nebo jmenuje Divotvorný hrnec. A z tohoto muzikálu uslyšíte slavnou Marii Káči, kterou vám zaspívá naše Lenka Krotosová, která se jmenuje Jak pak je dnes u nás doma.
a určuje pařížské opeře, co se v ní bude hrát a kdo v ní bude zpívat. Zjeví se jednoho dne mladé zpěvačce, krásné zpěvačce Kristýně, jako mladé hudby a učí jí zpívat. Postupně se do ní zamiluje a jednoho dne jí unese do podzemí a vyzná se jí ze své lásky. To je nástup děje slavného muzikálu z roku 1986, který napsal a napsal Weber, o které jsme už hovořili, a který je velmi populární. A z tohoto muzikálu nyní uslyšíte slavný milostný duet. Ale nikoli toho fantoma, ale mladého vikonta Raola, který je do krásné Kristiny zamilovaný. Kristina je zamilovaná do něj. On a Esk o filmu. Thank you.
další písničce zabrouzdáme do repertoáru skvělé ostravičky, zpěvačky Marie Rodové a trošku si tak připomeneme Vánoce, vánoční atmosféru, protože písničku, kterou uslyšíte, tak se často hraje hodně ve vánočním období, i když to není typicky vánoční písnička. Vznikla roku 1983, slova napsal Jaroslav Wikrent a Vladimír Figar napsal hudbu. Krásná písnička Marie Rodrové z Pořádky ořechů. Na trumpetu Pavel Hanzlík, na bas
basovou kytaru Tonda Jančan, na klávesi Miroslav Ondruška a na bubny Miroslav Raška. A samozřejmě tomu všemu velel pan kapelník Zdeněk Kukovec a zpívali Lenka Kronbolcová a Martin Frinta. Dobrý den, vážení přítomní. Předtím bych chtěl poděkovat orchestru za úžasný zážitek. Děkuji. A jménem toho paní starostky, která tady dneska bohužel nemůže být, a mým, bych vám chtěl popřát všechno nejlepší do nového roku a zároveň vás pozvat na obecní ples, který se bude konat v pátek 19. ledna. Všichni určitě doražte. Děkuji. Děkuji vám, právě tohoto dnešního koncertu si zaspíváme velký hit Marty Kubišové Modlitba pro Martu. A tady jsme taky proto, aby jsme opravdu byli v klidu a aby jsme si všichni přáli, aby mír opravdu s touto krajinou zůstával na pořád. Politická situace, jak všichni víte, je velmi špatná, takže si všichni přejeme nic jiného než mír, klid a pohodu. Marta Kubišová, Modlitba pro Martu. Já bych chtěl ještě říct, že pořadem vás provázal pan doktor Hanzelka. Děkuji. Krásný večer. Snad někdy příště, když si to zpěvám.